protože tady ta je červená velká ruka. To je divný, protože všichni kolem mě šukají jak zajíci. Ne asi, a pak se podíváš na to Show Us, kde prostě každej ty vole 14, prostě kamo pustíš Show Us a každej 16-letej ty vole v Praze ti řekne, já mám body count 48, když je ti 16. Jo, ale já jsem Pražák, jakoby, a víš, buzin, mám prostě tady ten buzin haircut, chápeš to, perleťový náhrdelník, bro. Slova doslova, tady jsou holky, který už jsem vojel. A na druhou stranu, ta statistika mluví jako úplně jasně. Hail to the king, baby. Takže buď je Praha prostě nejvíc sexuálně promiskuitní místo na planetě, nebo minimálně v té republice, chápeš? Kde prostě v Praze jenom vyjdeš ven a někdo tě vošuká. To prostě v Praze jenom jdeš pro kafe, zakopneš a spadneš pérem do někoho.